Tři karety jsou tady? Tady. Jo, tak si sedni. Zkrátka a dobře, jo. Kukačko, já vám to řeknu. Toničku, já to řeknu sama. Já mu to řeknu. Podívejte se, Kukačko. Já vím. Já zkrátka nemůžu... Do toho arestu na ty 3 měsíce, tak jsme si mysleli, jestli byste to nemohl odsedět za něj. Víte, Kukačko. No, to se rozumí, že to nechceme zadarmo. Víte, no, počkej, nenuď ho, co když za to nebude nic chtít? Podívej se, jak vypadá, jak se u nás pravil, co? Jandílek náš, Jandílku malej. Není to hezký goch? No, podívej, jak je to buclík. No, to ty starý nebyla, ty to nevíš. On zkrátka se mě nabít, že to za mě odsedí. Co? No jo, ty to, no jo. To já bych si to musel ještě rozmyslet. Podívejte se, Kukačko, jaký pak rozmýšlení. To je bez rozmýšlení. Vy si vemete moje papíry, půjdete tam, zazvoníte na portíra, on vám otevře, vypojete do ředitelny, zapíšete se do knihy cizinců, oni vás vemou a tím je to vyřešené. Za první, máte to se stravou. To jsem vám ani neříkal, že to je se stravou. Teď ještě co vám v tom a přitom kine za různé věci. Vy se tam naučíte papírnictví. Budete lepit pytlíky. Nebo co ještě? Na housle se naučíte třeba hrát jako Dalibor, že jo? Dalibor se přes naučil. A jak hraje Dalibor? Ba, přeci vy nejste hloupej člověk. No jo. Ale co za to? Já se... Schovej se, Toničku, schovej se, prosím tě, schovej se! Večeři herbábnou kaši, oný mistr taky rád. No to se ví, teďka on musí chleba a vodu.